Je 2. únor 2002. V tento deň se na nádražních perónech na železniční trati Brno-Jeseník odehrálo fakt něco nevídaného. Všechna ta nádraží českých drah, ty nablízkany i spustly, který tak důvěrně známe z našich cest, tak tého dňa prozářila najednou leskem a krásou svých tvarů stará parní lokomotiva. Celá od kóřa, dýmající a i vznešená. Samozřejmě i se soupravou starosvětských vagónů pro osobní přepravu. Majestátní a velkorysí linie hnacích součástí lokomotivy, ta syrovost ocelové konstrukce a neúprostná geometrie rozměrů, to všechno jsou jakoby záblesky smělých myšlenek jejich tvůrců. Vše jakoby podkresleno fakt nepřebernou škálou zvuků, rytmů a tančících píšťal. Jo, ta oddychující věc, jakoby se svýma charakteristickýma zvukama může v leckerém z nás vyvolat otázku, nejsou snad vnitřnosti toho stroja živým organismem? V pošmorných náladách u většiny čekajících na perónech, ať už po zakoupení jízdenky nebo v bufálu se studeným kafem a párkama, všem těm lidičkám způsobí první letmé pohled na babičku lokomotivu spokojený úsměv. U starších občanů taky nostalgickou vzpomínku. Na rozdíl od stroze uzavřených tvarů současných moderních lokomotiv, parní lokomotiva nám dovolí prohlédnout si její spletitý útroby. Tady vidíme spousty zajímavých heblátek, součástí a elementů, jako jsou pisty, šoupátka, dymnice s dyšnama. Všechno je s polem propojený, rotačně, kluzně a i centricky. Vidíme stroj, symbol své doby, prestižní způsob dopravy vedle jiných. Však v minulosti taková jízda vlakem nebyla prostředkem v honbě za minutama moderního věku, jak je tomu dnes. A my v našem filmu se přeneseme na chvíli do času 60. let 20. století. Právě v této době byla vyrobená naša kouřící 112-tunová princezna. Lidé jí dali do vínku poetické jméno Rosnička. Je zajímavý, že tento typ lokomotiv byl v roce 1956 vyrobené pouze ve 2 kusech. Jen jedna z nich se zachovala do dnešních dnů a právě o ní vypráví náš krátký film.
Ta dlouhá ta lokomotiva. Pane, musel tady někde ti prodávat si to. Já nevím, ono se dalo odělat. To udělalo na Co s tím? A co s tím?